Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším streamem. Myslel jsem, že dneska to bude spíše něco ve stylu dáme hodinku, dvě PUBG a pak se vrhneme na RimWorld. Ale včera večer ještě jsem tak jenom před spaním zabrousil na Steam a koukám, že vyšla docela zajímavá hra. Že jich vyšlo o něco více, kromě této atmosférické adventury Far Lone Sails, se objevila ještě hra, která se jmenuje House Flipper. Na to bych se taky někdy podíval. Docela jsem si říkal, že by to nebylo špatný. Možná se na to podíváme třeba už o víkendu asi. Ale klidně bych to viděl i na... Ono to nemá sice... Nemá, ale to vůbec nevadí. Klidně bych se na to podíval i třeba s Mumlinkou. Bychom si mohli zastreamovat. Nevím, jestli úplně příští víkend to bude takový... To bude takový hektický, ale... Ale někdy bychom mohli určitě. Každopádně dneska, mimochodem, vítám všechny. Ahoj, nazdar, vítejte. Pojďme se podívat na Far Lone Sails. Na Steamu to máme za nějakých 15 euro. To bude, je to nějaká indie adventura, kdo to vyvinul. Okomotiv, to je jediná jejich hra na Steamu. Vydává to Mixed Vision, což je taky jediná jejich hra. A vypadá to krásně graficky, je to adventura, je to takový to dvě, nebo spíš 2,5D, takový ten pohled z boku. A dobrodružné, nezávislé, atmosférické, logické, paráda. S bohatým příběhem, ještě by to mohlo být krátké, survival, 2,5D, to říkám. Nezávislé, jasně, dobrý. A o čem, že to teda je? Je to adventura s nějakým vozidlem. V jedinečném vozidlu cestujeme přes vyprahlý oceán. A sledujeme stopy kdysi bujné civilizace. Skrze množství zátarasů a přes nebezpečné počasí se snažíme udržet naše vozidlo v chodu. Kam nás tato cesta zavede, až jsme poslední svého druhu? Zajímavé. Velice hluboké otázky. Jaký je to žánr? Teď jsem to asi řekl. Takže teď máš odpověď. Je to primárně to bude adventura, možná nějaká logika tam bude. A uvidíme. Jsme nějaká malá, můžeme to přiblížit, nemůžeme. Jsme nějaká malá. Mně se líbí ta animace, tyjo, to je super. Můžeme skákat. VASD, normálně, klasika, super. Tady zřejmě hrobeček našeho asi táty. Schránka. Je skvělý, jak je to takový barevný. Jako barevný a černobílý zároveň. Dělá něco shift, mezerník skak, V skok, můžeme to i na šipkách ovládat. Můžeme jít nahoru. Nemůžeme jít nahoru, proč nemůžeme jít nahoru? To bude zajímavý. Tady máme postel. X. Tím se přibližujeme. Počkej, aha. A co tady mám udělat? Co s tou schránkou do prkínka? Jaká ta hra, u který budeme zjišťovat, co teda budeme dělat? Zet je červená karkulka. Ano. Zet je červená karkulka. Hele, my to můžeme přibližovat všude, ale...
já to můžu vzít a to můžu pustit. Doktore, ty to můžeš pustit. Tady jsou nějaký... My se musíme dostat skrz tohle. Protože tady dole se nedostaneme. Jasný. A... Ježíš, to jsem si nevšiml, že to je logický, to bych nedal, kdybych si to všiml, že to je logická hra. Čekaj. Něco? Aha, ono se tady dá jít normálně. Já se vznáším. Co můžu dělat tady? Můžu vzít ten kočárek? Počkej, ale počkej. Tohle dej sem. Tohle si vezmeme taky. Tak, co si ještě vezmeme tady? To bude hezká hra. A jo, vypadá to pěkně. Kočárek si vzít nemůžeme, jenom taky ty... Čau Darlone, jenom takový ty hodně... Hodně výrazný věci. OK. Můžeme to tlačit před sebou? Můžeme. Krajina teda evidentně zpustošená. Velmi. Jsem zvědavý, jestli se třeba dozvíme, co se stalo. Nebo jestli... Jestli to prostě... Nechaj tak, jak to je, no, tak hold. Taková postapokalyptická země. Racek. Já nevím, proč to s sebou tahám, ale když to můžu zjít, tak to sebou tahám, že jo. Proč ne? Ale asi tady budeme potřebovat úplně. Jo, hele, víte co, vezmeme tohle. To je takový první. A půjdem. Wow. Hodně to připomíná nějaký Limbo, anebo ještě ta druhá hra, to pokračování víceméně toho Limba. No, to bylo pokračování, to bylo ve stejném stylu, ne? Myslím, že. Typická otázka, co dělá to červený tlačítko v budově. To mi otevřelo ty dveře. Já jsem do něj omylem skočil a oni se otevřeli. Takže to jsem byl rád, že jsem to zjistil. Tady je něco taky červeného, hodně schovaného tady. Vidíte to? Co to je? Počkejte, zkusíme takhle. To je jak u sekačky. Akorát otázka je. Jak to nastartovat? Můžu skákat asi? Jo, tím máme jet. Když zjistíme, jak to nastartovat. Tak nic. Ahoj, mumlínko. Zatím si to nechce nastartovat. Oh. OK. Oh, shit. Počkej, nejde nastavit. Zoom in. Nejde. Jako na toggle. Jakože to zmáčknu a jsem zazoomovaný, tak to musím držet. OK. To je hustý. Ty máme pozorovatelnu nějakou, nebo co to je?
Jak se dostaneme zpátky dolů? Jo, skočíme. Aha. Ja, sem. A... Free Wi-Fi, čau. Nazdar, nazdar. Co je tohle? Ha. Oh. Takže sem dáváme asi palivo. Teď tady bychom neměli stát možná. A... Jo. Aha, a když se nám tady dá požár. OK. Počkej, to odvezeme. To ovládání to bude chtít trošku si ošahat. Já můžu sebrat všechno, to je zajímavý. Nebo aspoň co se hýbe. Tak, a tady je co dole? Tady jdeme dolů. A co je tady? Nevím. To vypadá jako, že se to hejbe, že to tlačím. Čau Galaktonus. Jo, dobře se mám, dobře, dobře, konečně víkend. Akorát v pátek po práci jsem se rozhodl, že budu hrát logickou hru. Takový vynikající. Tohle to zatím nechápu. To mi připomíná hru Barotrauma. Mohlo tam hořet, muselo se doplňovat palivo, byl to v ponorce. Když mi někdo nechal o samotě, tak bouchla ponorka. Tady máme nějaký počítadlo dokonce. Máme energii, máme plnou. Tyhle z ty točivý... Předpokládám, že to teda není na startování motoru, protože to je blbost. OK. Jedeme! Už nejdeme. Jo, tady musím upouštět po... Jedeme! Už zase najdeme. dobrá, ale jak teda? No jo, ale kde získám palivo jako? Počkej. Papa mumli. A ti to uteče. Čekaj.
Vypadá to, Vojto, tak. Vypadá to tak. Akorát. To asi trošku lehce stáhneme, ne? Já si myslím, že bychom... Vy mi tak nic neřeknete, protože podle mě to... Akorát hodně blbé je, že se tady nedá, ovládat hudba a efekty zvlášť. Jedeme! Ono je asi dobrý sledovat okolí, jestli náhodou tady něco nenajdeme, že? Co bychom mohli, jo, upustíme páru. A, došla nám energie. Okej, a co budeme dělat teďka, jako? Já vím, co budeme dělat teďka! Ne, počkej, musíme počkat, aby nás to nepřijelo. Tada! Bum. Soundtrack je skvělý, ale jenom to trošku řve. Pam. Jsme akorát dojeli přesně na místo, kde jsou ty bedničky, to znamená, ta hra počítala s tím, že vy musíte přijít na to, že se tam dá dát něco jiného než ty tři bedničky, které jste tam měli v základu. Bum. Já mám pocit, že dvě bedničky by měly stačit, ne? Že jo, bum. Naplný. Já myslím, že jo. Jdeme. A ještě se porozhlídneme, jestli náhodou není někde něco kolem. Wow. Vypadá to, že asi ne. Že přesně vám ta hra dává akorát tolik paliva. Na to, abyste dojeli zase k dalšímu tomu bodu, kde se posunete někam dále. K čemu? Je tohle. Takže až mi dojde palivo, tak to můžu odtáhnout. To je jenom k tomu. Ale proč to nešlo na začátku? Protože jsem musel se vyjet, že jo? OK, dobrý. Jdeme. Palivo máme. Jedem. Jedem. Pořádně to rozjedeme. Ale my teda musíme koukat i kolem. Na ty další bedničky. Mě zajímá, jestli ta hra bude jako nabízet i další věci. Stop, jak se stop, ty vole, jak se... tady je brzda. My budeme muset trošku... Já to nechci spouštět, tak to odtáhneme. Pojď brouku, trošku. Pusto. Ne, stůj. Stůj. Sakra. Tam je. Zpět, dobrý. Vezmeme si bedničky. Tak šup.
Ještě, že je nemůžu rozbít. To by bylo blbé. Já jsem je chytil ve vzduchu. To je tak divně, že je to krásný. No, je to úplně strašně originální. To se mi na tom právě líbilo, že to nebylo nic, co by mi něco jako připomínalo. To, ta grafika samozřejmě trošku jako nějaký to limbo nebo tohle, ale je to, ne, sakra, je to svým způsobem stále originální. Je to krásně graficky provedený. Ta loď, to vozidlo nebo co to. Zvukově je to perfektně. Takový, trošku mi to připomíná lehce možná OK. A k čemu to slouží pak? K čemu je to dobrý to mít na tom háku? Jakože se to tam neplete, nebo? Ne, tam ne, tam ne. Dolů. Tam? Aha, já tam nemůžu projít. Ups, tak, výborně, počkej, no, musíme to nakrmit taky trošku. Jo. Tak. Tak, dáme tam jenom jednu, protože dvě jsou ještě moc. A ještě by mě zajímalo teda. Zdali, dáme dolů a vyjedeme nahoru. Ne. Zdali. Tam budou nějaký jakoby akční, předpokládám, že jako asi ne. Akční situace, kdy člověk bude muset prostě rychle přidávat a ujet třeba někomu nebo něco takového. Ale si myslím, že ne. Jedem! Je to krásný. Za mě se mi to teda líbí. Háje, hra se ukládá. To nevěští nic dobrého. A. Brzdíme. Něco tady máme. Pozor, co to je? Nějaký sud. Bude výbušný nějaký sud. Počkej, stůj. Stůj. Tak, výborně. Tak. Chytáme zase za nějaký bedničky tady. Ta loď mi ujíždí. Zpátky. Výpordelně. Pojď sem, loďko! No to není loďka, to je spíš nějaký vozidlo teda, ale... Tak. Jedem. No, ono to má co dělat, věc zase zpátky ten kopec. Aha, zajímavé. Velice zajímavé. Pojď sem. Budeme muset vjet ten kopec, snad. Se tam dá zastavit nahoře, protože takhle budeme furt sjíždět. A doufám, že nezničíme tyhle ty bedničky teda. Ne, to je kopec jako prase. Shit.
Jo. Tady k mému dotazu, jestli budeme muset akčně přidávat palivo. Ano, sice po nás nikdo nebude střílet, ale abychom vyjeli ten kopec, protože... Shit. Protože... Ne. Jedem. Hup, nahoru. Tak, připravíme. OK, počkej. Můžu se pak vrátit? Brzda. Ah, fuck. Jo. Dobrý, stojíme. Fuj. Snad se budeme moct vrátit pro ty bedničky, protože... to je ta záludnost. Vy buď to musíte zastavit pod tím kopcem tady. Nabrat to. A nebo vyjet až nahoru a dojít si pro to. Ten velký barel by teoreticky mohl přidávat mnohem víc než ty obyčejné bedničky. Já to dám radši rovnou sem, kdyby náhodou se to rozhodlo rozjet beze mě. Tak abychom to zase pak nemuseli někde nahánět ty věci, ať už to máme vevnitř. Jsem zvědavej, zdali pak někoho potkáme někdy. Protože taky jedna z otázek té hry je, jestli jsme teda sami. A nebo jestli jsou zde i ostatní. Hudba přestala hrát z nějakého důvodu, což je strašná škoda teda. Čau Paladine, vítej. To je věčná škoda teda. To nevím proč. Snad. Chvíli jsem tu nebyl, co se stalo? Nic se nestalo, jenom jsme vyjeli kopec. Docela velký kopec. Což byla taková záludnost, že dali na začátek bedničky, palivo a člověk si tady zastaví, jenže ono to sjede dolů zase, že jo? Takže člověk musí vyjet až nahoru, nebo teda zůstat dole a pozbírat si to a pak teprve se vydat na kopec. Ten barel je podezřelej, já teda upřímně tak nějak doufám, že by mohl sloužit jako dvojnásobná porce paliva. Uvidíme. Můžu ho pověsit. Zajímavé. Jo, palivo tam dáme. My si tady ale připravíme už další. Je dobrý mít asi připraveno. A když už jsme teďka v klidu, tak si... My tady máme ještě tu lampu. A tu skříňku. Dvě věci jsme sebou mohli vzít, že jo? Já jsem si to říkal. Pak jsem tu druhou tam nechal, protože jsem se nechtěl úplně se tím zdržovat, ale evidentně byla docela... Ne, nech to takhle na kraji. Tak. Ne. Nech to tady prostě. Ale evidentně by se to hodilo jako palivo. No nic, jedeme, vyrážíme zase dál. Barel to naplní doplna. Přesně to, co jsem si myslel. Počkej, já radši tyjo... Ne, brzdu jsem nechtěl. Ta brzda je docela blbě... Blbě to... Položená zrovna, že člověk... Může neopatrně... Hele... Bedníčka. Vezmeme. Můžeme sem dát na hák. Něco dalšího. Škoda, že ty háky nemůžou třeba jezdit po tý. Ne, vypadá to, že nic. Že nemůžou jezdit po tý, po tom našem vozidle. Nebo můžou?
Který, počkej, tady nějaký ovládací prvek, který jsme ještě neskoušeli. Tohle se něco navíjí, co to navíjí? Co to dělá? Nic to nedělá. To musíme asi k něčemu připojit pak. Ale jinak tady tam je hasičárna. Brzda, pára, plyn, výtah. Asi to nejde. Asi to není možné, aby to jezdilo ty háky. Tady asi nic nenajdeme. Ne. Tak, tak jo. Vynážíme dále. Vynážíme dále na cestu, abych asi mohl přiložit. Tak. Jedem. Hudba přestala. Proč přestala hudba? Settings. Jsem to stlumil a pak přestala hudba. Zvláštní. Když to bude navíjet. Musíme počkat, až pojedeme z kopce, vyřadíme a pojedeme se trvačností. Tady se mi to nějak, tady se to ukládá, nechce se mi to líbit. A něco jsme objevili. Mě zajímalo, jestli náhodou zde nebudou taky nějaká nějací nepřátelé, kteří by nás chtěli... Počkej, já tam mám bedničku. Kteří by nás chtěli nějakým způsobem připravit o naše palivo. Takže radši si doplníme a vydáme se nahoru. Počkej, jak se přibližujeme X-kem vlastně, že jo. Hele, co to je? Balón? Tak balón. Asi balón. Super. Nahoře. Nahoře jsou nějaký písty zase. Budeme muset nadzvednout tu naši... Teď otázka, za co to chytit? Protože jediný, co mě napadá, teda to chytit za tu přední část, za kterou to taháme. Protože tady nahoře nic není. Takže že uvidíme, zkusíme to, ono to bude asi spustit. Dolů, jasný. Jo, počkejte, ta plachta, co byla v těch ukázkách. OK. To byla ta plachta, co byla v těch... ne, tak nic. Ještě? Já to potřebuji nasadit asi sem, ne? A musím asi trošku couvnout. OK, tak zkusíme couvnout. Nechce se mu. Pojď. Právě, ten jeřáb... To je na magnet to vypadá tam, ale... To je plachta totiž na tom. Ona na tom visí plachta. Ta je v ukázkách. On to už nejde posunout, dal to loď. Je to prask... Zase pustí to lano. Fuck. Okay. Zkusíme to pustit, co nejníž to půjde, uvidíme, co to udělá.
Sice to vypadá jako, že jsme mimo. OK, tak to bylo stokrát jednodušší, než jsem myslel, že to bude, dobře, tak to není žádná logická hádanka. Nás to prostě najednou zvedlo, celou tu. Já měl za to, že my budeme muset ten jeřáb tamhle nahoře přichytit tady za, za tu přední část, nějak to vyzdvihnout lehce a vyjet pak nahoru. Evidentně ne. Luxus. No. Máme plachty a nemusíme tak, akorát tam musím furt stát, nemusíme tak používat palivo. Takhle to naše vozítko vypadá ještě epičtěji. Nice. Paráda.